Drop it. Mr. Worldwide, T-Pain, el que no oye consejo, no llega viejo, so listen up. Čau lidi, zdraví a Šárk, co se jste tu opět let svoje na Minecraft minigames 7. part, je tu se mnou Husťák a Dranovič. Čau. Čau. Dranovič má svůj kanál, dám ho do popisku, kde byste ho mohli sledovat. Husťák tak je tam hod, tam, to už asi znáte ten jeho kanál. A takže, tak. A půjdeme do Quakeu. Do Quake? Do tohle portálu. Jo. A teď jsem se... A jdeme najít nějaký to. Šárku, vysvětlíš pravidla tomu? Dranovičovi? Jo. Ne, oni jsou... Tady si to můžeš přečíst, ale než... Ale dostanete Rangoon Motiku, který šílí Rahatless. Jeho pomoci se budete snažit. Musíme na nějakou arénu počkat. Dostanete 2 koruny a za vítězství. Dostanete od něj 20 korun za koruny. Šárku, žádná není volná, protože to zatím, jestli chceš, můžeš stopnout, aby jsme nezdržovali. Ozveme se, až budeme v nějaký, která je volná. Tak jo. Tak jo. Čau. Tak jo, jsme zpátky a jdeme na to. Tak jmenuje se to Vesnička? Ne, Frozen, to je taková lidová. Jo. Ledový. Ledová mapa. Sem tu zde. No, co jsou ty dveře? Co? Ty dveře jsou na to, abys, jestli chceš ukončit hru. Jo. A odejít, jako odejít pryč. Takže... 10 vteřin, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Fuck, mě někdo už zabil. To je ten nějaký nový týpek. Jo, já už taky tady... dál, já už taky dál. Já už jsem taky jednoho zničil. Dal jsem mu stěláka. Sakra. Protože já jsem těsně před spawnem. Ahoj. Okay. Pomsta. Za jaká to. Jaká pomsta? No, za to, že jsi mě zabil. Kurva. Já tady bojuju s tím týpkem. Sakra, mě zabil. Fakt nestřílet po mně, já být nový, já si teprve spawnout. No okay. Don't fire. Joho. To je hrozně těžký tyhle mapy nikoho zabít. Ty ale je... v minulém díle jsme tady byli sami s Hustákem, co to bylo, to je prvkalba. Au. Pár minut. A já jsem tě pak sejmul svou hláškou, čo mali. Oh. Hezky jsem zasnajpil. Možná to ještě za chvilku stopneme a ozveme se z jiné arény. No! Osobně mě jde nejvíc aréna Vesnička a ještě jedna. No, nejsi sám. Tadle je taková... Zimní. Fakt do mě. Vánoce. Zimní. No, právě. Vlastně za den jsou, je prosinec, že jo, takže. Takže speciál. Ježišmarja. Nestřílej po mě, prosím, uzavřu mírovou dohodu. Jdu. Nestřílej po mě, uděláme mírovou dohodu. Hej, to je blbý, já se spamu a hned se hej, tak to byla rychlá hra. To byla rychlá hra, ten týpek. Sakramenská práce, tyjo. Tady ten jsou dva cizí. A já mám jenom jeden kill. No, já jich mám víc, no. Hele, co se to stalo? Mamma mia. Hele, můžeme na... Jdeme do bažiny, rychle, do bažiny. Vidíte jí? Jo. Bažina. Ta... Ježiš, už je tam 6 lidí. Do prčic. Stich.
těchto i, jo, stihli jsme to všichni naši. Bude, nebudeme po sobě my tři střílet, budeme spolu, když je tu hodně. Zabití 29, dohromady jako i s tím, s tou vesmíčkou. Já mám 86. Mám 86. Jo, pěkný. Fuck, nikdo poměř. Ahoj, lovísku. Jaký lovísek? Tady se jmenuje nějaký hráč lovisek. Lovisek CZ. Hej, kdo mě zabil, ani jsem se nespawnula hned. Rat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 
Juž, to je Husťák, čau. Hoj. Husťák, jsem u tebe. Dobře. Tam je nějaký bobík, tak jdeme na něj. Už jsem tady, prde. On lítá, to je cheater. No do prčic. Kdo mě zabil? Tyjo, já jsem se spawnil s nějakým blbečím. Ty krávo. Zatím vedu, ne? Nebo už ne vlastně teď? Tam je skor, tam... Já jsem zatím zabil... Já taky nula. To je Shark. No do prčic, já jsem... Idiot, dobře. No a nezabil jsem, ne, dobře. Já se tady nějak jednomu týpkovi připlížím. Já jsem to spawnil a už smrti, jo. No já právě to se mě stalo ve většině smrtí. Můžu zabít dva na jednou? Nevím, ale tady nějaký typ dal double kill. Ježiš, už zase jsem tuhý. Hele, vidím nějakýho týpka. Fakt, kdo ho zabil? Já. Jo, já. Hej, kdo to je? Hej, ty lítáš. Ty lítáš. Já tě vidím, že lítáš. Jak můžu lítat? Já tě vidím, že lítáš. Já mám velký jump, no tak jako to máš vlastně nějaký velký lagy, protože já tady běhám po zemi. Teď mě zabil nějaký Andrej. Ne, tak to byl asi nějaký lag. Hej, počkej. Prase, teď jsem... Jo! Mám první, konečně vědu víc líp než Husťák. A podívejte se na mě. No, asi no. Jsem za tebou, Šárku. Já jsem za ním. Fuj, tajkso. Ale nedá si mě, kiš. Jak rychle se to nabíjí? Rychle nebo pomalu? No do prčic. Já se spavnu nějaký blbečkovi. Už to horší být nemůže. No už zase. Zase ten napisek. Ale já jsem za tebou. Tady jsem někde u tebe teda navěč. Hele, on tě zabil nějaký týpek. Já to vím. Pomsti mě, A on zabil mě. Jo. Já mám pořád jenom 8, to já se spomnu a hned je po mně. No právě, to je nejhorší. Počkej, on nemůže, já ho nemůžu zabít, to je nadlidský výkon. Je to vás. Ježišmarja, já jsem zase tuhej. Ne, nejsem, Ježišku. Ještě nejsem. No, už jsem, dobře. Ježišku na křížku a mířím na jednou týpka. Já jsem mu zabil! A jsem nad Čárkem. Jsem výš nad tebou. Vidíte, to jedna. Je, ale... Fuck. Už jsem zase na... Ale ten... Můžu zabít i normálně? Jak? Jako, pocit, že ho bouchnu? To mám pocit, že nemůže. No dobře, nestačím se ani zaregistrovat a už je tady mrtvola. Dva kily, Šarku. Mě to nezajímá, víš? Vypadá to, že kečup vítězí. To je přece sa... Co se tady máš? Jo, ty jsi měla melon vítězí. Yeah. Melon vítězí, meloni vítězí. To zase něco vykoplo. No. Melouni vítězí. Tronovič, 9 kilů. Tak jo, vykoplo mě, to nehraju. OK, tak my si tu jenom dohrajeme hru. Nevím, proč mě to vykoplo. Ale já vidím nějakého týpka na stromě, ten si hodně myslí. Že jo, ono, hej, a to musím ho trefit přesně, nebo ho můžu trefit i v nějakém okolí? Nevím. Hele, počkej, já ho vidím. A po mami je po něm. Oh, shit.
Hustý, já mám už 3 kily. Melouni zůstanou. Tak jo, zatím dám střih a uvidíme se při dalším minigame. Jdeme na Pandoru. Jsme zpátky, lidi. Na co? Na Pandora. Pandora. Což je mám pocit velký strom. Tam nebude, tam jsem si koukala. Já jsem tam. Hop. Teď jsem dostal nějaký lag podezřelej, kliknul jsem na Pandoru. No už jsem, ježiš, už mě to zase vykoplo. No dobře, zase stříhám. Tak jsme zpátky, rozinky v čokoládě. Jsme zpátky melouni, jsme zpátky ketchup. Jsme zpátky rozinky v čokoládě. Tak, my už to ukončíme. Tak jo. Assassin prd. Tak jo, hejbane, tam mi něco připadí jenom hledat videa. Meloun!